Dnes je zřejmé, že ten postup, který ministerstvo aplikuje, je nezákonný. Já se domnívám, že dokonce může docházet k trestnému činu, co se týče nakládání s osobními údaji. A pokud tady paní tisková mluvčí hovoří o tom, že budou připravovat nějaké návrhy, konzultovat s premiérem a termín si dávají 36., tak já se domnívám, že to je nedostatečné, že není možné, aby tady zítra a každý další den byly vydávány další stovky a tisíce osobních údajů, aby ten nezákonný stav pokračoval. Já jenom upozorňuji, že tady hrozí ta pokuta 10 milionů. A já jsem zvědav, pokud Úřad pro ochranu osobních údajů nakonec tuto pokutu udělí, tak kdo ji bude hradit. A druhá věc je, a my to říkáme dlouhodobě, proč vůbec v tomto nesmyslném projektu pokračovat. Teď dnes se ukazuje, že ten projekt nikdo nepotřebuje, nikdo nechce. Podle posledních údajů Ministerstva práce a sociálních věcí 89% příjemců sociálních dávek má svůj vlastní účet a v podstatě Česká spořitelna pouze přeposílává dávky z MPSV na jejich osobní účty. Nemluvě o tom, jak to lidem komplikuje život, jak je to svým způsobem dehonestuje. Čili nevidím důvod, proč v tom pokračovat. Rozumím. Pochopili jsem to správně, tak pokud by přesto Ministerstvo práce a sociálních věcí připravilo nějakou zákonnou změnu, kterou by poslalo do sněmovny a do senátu, tak z hlasy sociálních demokratů počítat nemůže. Rozhodně ne. Navíc ten projekt od počátku provází spousta pochybení. A my jsme upozorňovali i na to, že například smlouva mezi Ministerstvem práce a sociálních věcí a Českou spořitelnou, jakožto soukromým subjektem, je podle našeho názoru neplatná, protože Ministerstvo práce a sociálních věcí vůbec nemělo oprávnění takovou smlouvu uzavřít. Pochybný je i výběr České spořitelny. Já jen připomenu, že tam neproběhlo žádné výběrové řízení. Tam byla obchodní soutěž podle obchodního zákoníku právě s poukazem na to, že s tím stát nebude mít žádné náklady. Ukazuje se, že ty náklady tady budou. Čili tam je ten projekt je od počátku plný chyb, navíc je nesmyslný. A já nevěřím tomu, že i pokud Ministerstvo práce a sociálních věcí přijde do sněmovny a do parlamentu s nějakým zákonným řešením, že se najde dostatek poslanců i v poslanecké sněmovně, kteří by to odsouhlasili.